Tak jsme u dalšího dílu. Já vás vítám teda. Dneska si zahrajeme zase Farming 16. Tam ten díl jsem měl o něco přetočenější. Asi měsíc. Jo, měsíc. Takže tohle. Jo, dobrý. Zvuk tady nebude, sice jste teďka slyšeli, ale byl moc hlasitý. Takže teďka jsme seli. Tak, teďka jsme seli řepku a půjdeme na sklizeň. Takže, ježiši, já neumím ani řídit. No dobrý, tak to si posunu. Tak, dobrý. Sklizeň ještě není potřeba, ne? Není, že asi není. Ale půjdem si umýt traktory jak prase špinavý. Takže si to jedeme umýt. Uvidíme se tam na myčce. Takže jsme na myčce a jdem to umýt. Tak majeme. Mohli bychom ho i natankovat, když už. Tak jedeme ho natankovat. Čekaj, tady. Aha, on už se natankoval. Má 99 litrů. Nevím, proč tam není stovka. To jako nevím proč. No, to je jedno. Tak. Jdeme tady, řepka vypadá hezky, za chvilku snad bude, tak, jo, mohli bychom si posít louku, a asi ne, ještě ne, tak, tady máme, mítač. Nevím, co to je. Ale, no, tak já si to teda poseču. Tak. Posečím to. Když tak, tam počkej, jak se jmenuje. Něco. Sedlák Pepek mi tam může napsat do komentářů, jestli... Když tak, já vím, že mi to napíše, že to říkám špatně, na 100%, ale jedem... Tak... Ještě to zvohni, to bylo ještě lepší. Co rybka? Pořád stejný. Nevynechávej. Tak. Tak. Máme v obracečku? Nemáme v obracečku. No to je jedno, to pozbíráme tak. To radši natáčet nebudu, jak to budu sbírat. Ani... Radši jsem to asi neměl sekat. Počkej, tady už nechci. Asi takhle. Tak jdem. Co rybka? Stejný. Nevím, jestli v tomhle díle vůbec budeme sklízet tu řepku. To asi ne. To asi ne.
Seču to docela špatně, ale teď dělám ty otočky. Tomu tak rychle klesla nafta. Tak jim tak rychle klesá. 4 litry. Teďka jsem se otočil docela dobře. Tak. No, je to zase vynechaný. V tomhle díle asi sekat řepku, ale nebudeme. V tomhle díle to sekat fakt nebudu, jo. Že než to vyroste, no a když jestli to vyroste, to se neví. Tak jdem zpátky. Jinak pozdravu Jarax, taky natočil takhle Farming Simulator 20, ale já mám 16, takže pozdravuju ho. Čus, Jarax. Ježíš, to už kleslo 5 litrů. To už kleslo 5 litrů. Jak moc? Až se naučím jako z počítače natáčet tu obrazovku, tak by mohly vyjít něco ze 13. Farming. To ještě nevím, jak se s tím naučím. Jestli se to vůbec naučím, já s tím vůbec neumím. Tak. Šest litrů. Ne, počkej, jo, šest. Jo. Bych to video moc neprodlužoval, má 8 minut, skoro. Řepka vyrostla. No, tak to asi ne, protože to bych prodlužoval moc dlouho. To v dalším díle to natočím a budeme sklízet. Tady naší řepku. Dvě pole budeme sklízet. Tak tady zmíním. Prosekám to a si to ukončím. Takže u dalšího dílu se uvidíme. Já možná to nechám dorůst, pak se odpojím. Asi ne. Možná se odpojím v příštím díle, počkám, až to doroste. Nebo já si možná budu hrát offline. Ještě to. Tak uvidíme. Takže zatím zdar a já končím, protože čekat tady fakt na to nebudu. Teď kdyby to dorostlo. No nic. Zatím zdar.